herečka a zpěvačka Jitka Smutná. Tak to je dnešní host rozhovoru na A11. Dobrý den, pěkně vás vítám. Děkuji, dobrý den. Vy jste přišla pozvat naše diváky do divadla Ungelt. Ano. Tak kdybyste nám řekla ty dvě hry, ve kterých tam hrajete. Hraju ve hře Přítelkyně. Je to hra americké autorky Jen Silverman, která našla takovou díru na trhu tehdy v Americe a jako 30letá napsala hru pro dvě ženy okolo 50, těsně nad 50 nebo tak. A je to prostě jejich rozhovor, nikdy se předtím neviděli. A ta se přestěhuje k ní, jedna se přestěhuje k té druhé, jako podnájemnice vlastně. A teďka, jak jsou na tom jednom poli, tak se vymezují ty vztahy, zároveň se spřátelí, zároveň se o sobě hodně dozvídají. Z té strany, té mý figury, jde v podstatě takovou trošku detektivní zápletku, o který bych nerada mluvila, ale je to lehký, je to legrace, i vážno, je to prostě takový fakt hezký život. No. Když skočíte k té druhé, tak já jenom zmíním, mě velice zaujalo na tom, tam vlastně dostala, řekněme, první tu roli Alena Mihulová a ona si vlastně strašně moc přála to hrát s vámi, protože jste kamarádky a že prostě ona to vlastně hrozně moc chtěla, takže tam myslím má velkou roli i taková, řekněme, chemie mezi váma, tak kdybyste k tomu něco řekla víc. To je tak důležitý na tom jevišti a já mám štěstí v divadle Ungelt, že obě hry, které hraju s herečkama, které jsou skvělý a ta chemie funguje. Prostě Alenka je víc, já nemám trému už, to už by bylo trapný, ale Alenka trošku někdy je nervák a my to prostě se držíme jedna druhý a posloucháme se a po tisíci se posloucháme a kdyby se cokoliv stalo, tak se zachráníme na tom jevišti. Je tam hezký humor a v obě ho využíváme, takže to je hrozně důležitý, ta chemie. Já jsem právě o tom četla v jedné kritice, že tam ten kritik napsal, že je to vidět, že na sebe navzájem slyšíte a že nikdy neopominete využít pointu. Přesně tak. Tak mě by třeba zajímalo, jestli si vzpomenete na nějaký zážitek nebo spolupráci s někým, s kterým se na sebe naopak neslyšel. Ani ho nemusíte jmenovat, spíš jak to pocitově potom ovlivní tu práci toho herce na tom jevišti. Strašný. Strašný. Někdy se mi stane, je to velmi málo. A třeba on na mě promluví, čteme hru, jo. A on na mě promluví a já ačkoliv třeba znám ten text, nebo čteme už v té fázi, kdy to říkáme, on na mě promluví a já jsem tak vykolejená tím, jak ta z jeho ústa věta zněla, že zapomenu tu svoji větu. Já se zastavím, s neuvěřením se jako divím v duchu, jak se máte, paní Nováková, dá říct tak, že paní Nováková nemůže odpovědět. Můžete dát příklad, jak byste řekla, jak se máte, paní Nováková, tak aby ona nemohla odpovědět? Jak se máte, paní Nováková? Možná legrace, ale už se mi stalo, že jsem jako zůstala s otevřenou pusou a pak nastoupila ta profese a že jsem odpověděla, nedala jsem to na sobě znát, ale někdy to je těžký. Někdy se dostává mladým hercům, ale já jsem známá tím, že mladí lidi miluju. Hraju s nima ráda a vždycky jim jako ráda pomůžu a vždycky jim spoustu věcí odpustím a je to krásný. Takže se dostaneme k té druhé hře, tam je Tereza Brodská, tak to není asi ten příklad, že by vás vykolejila naopak. To nikdy. Ale s Terezkou je to hra britského autora Davida Harryho a jmenuje se Nadechnout se života. Je to hra pro dvě ženy, jedna je, dejme tomu, 65, té mladší je 50. A taky setkávají se u té starší, která už ten život jakoby ne končí, ale už je tam uklizená prostě někde v nějaký svý vlastní tichosti. Za to ta
50letá se po rozvodu pamatovává z té rány, vychovala děti a začala konečně teda pracovat a vybrala si, já bych to tak řekla, bulvární novinařinu. No a ta hra je o tom a jde o jednoho muže, který je propojuje. Velmi zajímavý. Je vlastně i ta první hra, i ta druhá, kdybych to tak měla obecně charakterizovat, se věnou ženskému údělu. Ano, ano. Jak byste třeba vy charakterizovala ženský úděl v současné době? Co byste o tom tak řekla? No, myslím, že ženský úděl je hrozně těžký, protože vychovávat děti, snažit se z nich udělat dobrý lidi, snažit se z nich udělat hraví lidi, mít na kroužky a na polívku, prostě je živit. A nemít třeba muže. Matky samoživitelky mají opravdu moji úctu, ale i ty, kteří mají muže, tak mohou mít velké problémy a rodina může být třeba finančně na tom blbě. A v tom případě teda by bylo na pomoci toho státu, aby se trošku jako připojil. Za to bych se přimlouvala. Že myslíte, že Myslím si, že to je těžký. Samozřejmě spoustu zabezpečených žen, který mají dobrou práci. O těch si myslím, že asi dlouho bojovali o to, aby našli tuhletu. Ale někdy bojujete a nemáte jenom štěstí. Někdy to je otázka kliky, já na to věřím, a někdy nepřijde. A když se třeba zeptám trochu osobně, Ano. Vy myslíte, že jste to měla spíš těžký nebo spíš lehký v životě, když se trochu ohlídnete, jako tady z toho hlediska? Já jsem asi to měla lehký, protože já jsem šla tak přímou cestou, že už přímější být nemůže v té profesi. Jedno jako malý divadlo, pardubický, druhý větší, ostravský, kde už bylo televizní studium, čili práce pro televizi. Trošku jsem byla vidět, dělala se tam náhodou seriál, poslední seriál Ditlův, takže prostě... To bylo velké sedlo? To bylo velké sedlo a pak jsem dostala nabídku do Národního divadla. Tak já myslím, že už to nemohlo být lepší, ale pak jsem zase odešla do městských divadel a pak jsem odešla na volnou nohu a teď jsem v Ungeltu a pro radost ještě takovou jako a přátelé, ty lidi, kteří byli v ABC, často přecházeli do Vršovického divadla Mana a já tam taky hraju a mám tam moc krásný představení. Jste právě říkala, že jste měla včera premiéru. Včera byla premiéra. Jste to trošku víc přiblížila. Byla to konečně komedie, taková lehká, na kterou můžou jít poprvé i děti, jakoby takový ty 12letý, 13letý děti to zvládnou úplně s rodičema, úplně bez problémů. A je to hra britského autora, to je dramatizace britského autora Gerarda Darrella. Ptáci, zvířata a moji příbuzní. A hraju maminku 4 poměrně dospělých dětí, okolo 20 a mladších. A tomu nejmladšímu, který to vypráví, je právě 13. Takže je to strašná sranda. Bylo to obrovsky náročný, protože představte si, že to je hra, která se odehrává na Kypru. To znamená u moře. A ten malý kluk je vědec a miluje zvířata a všichni je nosí domů a sbírají tam. Prostě tam hraje medvěd, ty škorpioni, kavky, mořský koník, já nevím všecko. A to my jsme museli zpřítomnit na tom jevišti a ještě být vtipný, ještě hrát normálně ten příběh. Ale je to moc krásný. Takže zvu do divadla Mana na tuhle hru. Moc se pobavíte. Když jste zmínila ty mladý lidi, vím, že jste taky jednu dobu učila na vyšší odborné škole herecké. Mně vlastně přišla na mysl taková otázka, jaký jsou podle vás mladí lidi současní? Různí. Jako byste se ptala, jaký jsou staří lidi. Já mám ráda barevnost života a někteří jsou
extroverti, jiní introverti. Nedá se to jako šmáhem utřít, že prostě jsou hrozný nebo tak. Já je mám ráda, protože oni začínají ve svých profesích a ačkoliv se to nezdá a nebudou to vykládat každému, tak se taky trápějí. Trápějí se tím, že jim to nejde, že si myslí, že jsou hrozní, že je nikdo nepodporuje. Trápějí se tím, jak vypadají, co si oblíkají. Já bych to nechtěla zpátky ani ze Zlatý prase, fakt. Jako, já hrozně jim fandím a kdykoliv je možný, tak jim pomůžu. Právě přišla další otázka. Vy vlastně jste šla na oblast do Pardubic hrát. Mě to vlastně strašně zaujalo, že jste vlastně měla tu odvahu udělat takový krok, který mohl znamenat, že se tam dostanete k rolím, kterým byste se třeba v Praze nedostala, ale zároveň, že tam třeba zůstanete na věky. Jasně, ale já nevím, jestli to tehdy takhle fungovalo jako dneska. Já jsem šla do Pardubic, vůbec jsem nepřemýšlela o tom, kam půjdu potom, ale chtěla jsem se naučit tu abecedu. Já jsem nebyla z herecké rodiny. Moje děti už, když jsem řekla šály na jevišti, že byly šály, tak se neptali jako Klára Melíšková, moje žákyně, kdysi, a to budeme hrát v těch šálách i v létě? Ale já teda bych se taky zeptala. No, ale to jsou takový ty sametový závěsy, co vykrývají boky a mezi ty se zachází. Proto jsou to šály, protože jsou úzký, sametový. A samet pohlcuje vlastně to světlo. Takže já bych se tak jako nezeptala, ale mě to nevadilo. Já jsem byla připravena, že chci poznat tu základní profesi, jak to chodí u divadla a oni vás hodí tam do vody. Já jsem po 2 měsících, jsem měla 3 záskoky v Pardubicích na začátku a když jsem udělala první premiéru, tak jsem 14krát do měsíce vyjela hrát na zájezdy a v Pardubicích přímo. Takže člověk se učí jakoby za pochodu, jo. A ty 2 roky, který jsem tam byla, byly báječný a pak jsem cítila, že potřebuji jít ven, ale přišlo to náhodou, jako všechny ty věci přišly náhodou. A dostala jsem nabídku do Ostravy, původně přijeli pro jinou herečku a líbila jsem se jim já, takže jsem šla do Ostravy, i když jsem se trošku ofrňovala nejdřív. Ale oni to vydrželi. Prostě se ofrňovala. Ofrňovala jsem viděla nějaký přenos divadelní v televizi. Nelíbil se mi a já jsem to tomu šéfovi a dramaturgovi řekla. Tak, ale ustáli to. Prý si dali nějakou zabíjačkovou snídani v nějaký nádražní hospodě a ten dramaturg přesvědčil toho ředitele, že jo, že teda mě ještě napíšou. Jo. Já jsem se pak teda bych chtěla přeskočit do Národního divadla. Já jsem se dočetla na Wikipedii, myslím, že jste tam nedostala nějakou výraznou roli, že jakoby, nebo že ten jeden z důvodů, proč jste odešla z Národního, bylo, že se tam jakoby necítila dost využita. Možná jsem to nedobře pochopila. Myslím si, že ne. Já jsem byla vlastně krajní typ. Já jsem byla kulatá, taková maminka. Prostě se dělaly hry, kdy ten typ nebyl tak potřeba. Já jsem pořád hrála, protože spousta režisérů jsem ten typ, který mě chtěli mít v tom týmu pracovním, protože hraju tu týmovou hru. Já jsem hrála basket a jako malá a házenou. A mám ráda tyhle ty sporty, kde člověk musí vycházet s těma a bojovat o to. Takže já jsem v těch partách byla i třeba s malou rolí. A nevadilo mi to vůbec. I střední role mi nevadily. A vždycky jsem měla jednu velkou krásnou roli, na kterou jsem se mohla ten měsíc těšit 1, 2krát. Takže to nebyl ten důvod, ale já jsem po těch vlastně několika 14 letech v Národním zjistila, že potřebuji pryč. A proč? Protože bych mohla taky začít zvařit jakoby z toho samého furt. Že byste propadla rutině nějaký. Furt byste dělala bramboračku, jo, nebo furt byste vařila řízky, jo. Tak já jsem věděla, že
u toho kumštu to je nebezpečný. A že když člověk odejde do nějakého neznáma, tak že se může zlepšit jenom. Je to taká výzva. Ale byla to taky náhoda, prostě mě jednoho dne zavolali a teď už to můžu říct, je to krásná věta, jste první, kdy to vyjevím. A ozvala se nynější umělecká ředitelka divadla Mana ve Vršovicích, tehdy dramaturgyně městských divadel pražských, Věra Mašková, a v telefonu se ozvalo: Jitko, když jsi změnila orientaci, nechceš změnit i divadlo? Co jste jí na to řekla? A protože udělala malinkou pauzu, do které já jsem se začala řechtat, tak ona ještě dodala: my se o tebe budeme starat. No a to je pro herečku fakt terno. Vyhrála a dělali to zase dlouhých 14 nebo 15 let. A pak jsem stejně šla na volnou nohu. No. Já jsem se ještě chtěla zeptat, Jistě. na vlastně, když se ohlídnete na tu svoji bohatou kariéru, která role pro vás byla jako nejvíc? No, to je jako když se zeptáte, co bych ještě chtěla hrát, to je úplně, nevím. Třeba jsem hrozně ráda s Vladimírem Čechem hrála manželských pár Buendiových ve Storocích samoty Markézových. To jsem měla ráda. Skvělá knížka. To byla krásná knížka, to byla žena od 16 do 80 let na tom jevišti. Ale jinak si nemůžu jako stěžovat na krásný role, co bylo nejvíc. 11 let jsem hrála Zlomatku v divadle Březnické. To bylo asi takový jako představení, kterého jsem si hodně cenila. Teď hraju Čapkovu matku třeba. Takže pořád těch rolí, které jsou obtížný a ty hry jsou krásný a něco zajímavého povědět divákům a i mně, tak pořád mám, nevyberu si, co mě nejvíc bavilo. On už se náš čas pomalu blíží ke konci. Já jsem chtěla taky oslovit další stránku vaší osobnosti a to, že jste hudebnice, folková zpěvačka. Kdybyste řekla tady to něco o tom. No tak myslím, že teď je čas na to říct, že folková zpěvačka jsem byla. Protože pak jsem měla i kapelu, rodinnou Fúzi. Tu jsme v létě rozpustili a já jsem šla do projektu s Katkou Soukupovou, výbornou klavíristkou, a na elektrický piano jsme prostě, ona udělala nový aranže, úplně ty písničky proměnila a určitě to není folk. Dobře. Teďka má to prvky klasické hudby, jazzu, malinko šanzonu, ale jen malinko, jo. A má to nový kabát a je to prostě krásný. A zatím, my jsme teda měli zatím 2 koncerty, teď plánujeme ten rok 2025 a rádi přijedeme kamkoliv, teda, kdo si nás pozve. A mě to hrozně baví. Můžeme ozvučit jakýkoliv sálek, máme vlastní vybavení, takže je to taková hezká práce na zpestření života. Já jsem se chtěla zeptat, to je autorská tvorba, vaše texty, to je vaše všechno hudba? autorská, moje hudba a jenomže Katka je klavíristka, která je poučená, ona je klasická klavíristka a ona, jak předělala ty aranže, tak místo mých 3 folkových akordů do některých písní dala třeba 15. Takže je to hrozně bohatý a krásně to zní. Náš čas teda už je skoro na konci. Já jsem vás, kdyby si třeba řekla jenom ještě jako vlastně, proč se začala tu hudbu, jako, nebo proč se začala vyjadřovat touhle hudbou? Co vám to dává? Já jsem v těch 70. 80. letech byla v Ostravě a to víte, my jsme museli hrát takový ty ruský hry, sovětský hry. Bylo to příšerný, nechtěli jsme to hrát. A já jsem se potřebovala vyjadřovat jako já.
Ne jako herečka, ne jako, že dostanu text a teď se to naučím a budu hrát paní v zástěře. Ale že to písnička bude o mně, vycházet ze mě, a protože jsem píšu poezii, tak k těm textům byl jenom krůček. Jo? Takže to byl ten důvod. Já jsem v té době potřebovala najít svůj osobní hlas. Jste řekla moc hezky. Tak já vám moc krát děkuju, že jste přišla a mějte se moc hezky, Děkuju diváci. vám. Naschledanou. Naschledanou.